Nedostatek kapacit mateřských škol v Líšni vedlo líšenskou radnici znovu otevření školky na ulici Poláčkova. Tato budova byla 10 let uzavřena. Práce zde započaly v měsíci květnu a termín předání je naplánován na druhou polovinu srpna tohoto roku. Aby mohla budova splňovat svůj účel a standardy na provoz a hygienu, musela celá budova projít rozsáhlou rekonstrukcí. Rekonstrukci rozdělíme na dvakrát, to znamená stavební úpravy přišly asi na 8,5 milionu, včetně generální opravy střechy a zateplení budovy. Dále na vybavení budovy, to znamená nábytkem, což přišlo asi na 700 tisíc. Dále úprava hřiště stávajícího v cirka 700 tisíc a vybavení připravený del, který nás přijde na 900 tisíc, takže když to zhrnu, tak celá rekonstrukce školky nás přijde na 10,5 milionu korun. Kapacita je klasická, to znamená 3 třídy po 25 dětech, 75 dětí. O tyto děti se bude starat 6 učitelek, budou zde 2 kuchařky, které budou připravovat stravu a personál doplní 1 uklízečka, to znamená 9 lidí. Cena provozu, provozních nákladů měsíčně je vykalkulována na 55 tisíc, což dělá 620 tisíc asi za rok. Je to taková průměrná cena provozu mateřské školky v Líšni. Poplatek rodičů činí kolem 500 korun měsíčně plus stravné, který čítá těch 550 korun. Závěrem bych chtěl ubezpečit, že provoz školky bude skutečně zahájen 1. září, když spousta lidí prostě tomu nevěřilo, že to všechno stihneme, poněvadž jsme rekonstrukci školky zahájili teprve 20. května, ale vše zdárně pokračuje a já garantuji, že ten termín 1. září bude zachován a těším se se všemi dětmi přijatými do této školky 1. září. Naschledanou.